Dobrý den. Vítám vás u webináře o správě osobní reputace online. Mé jméno je Andrea Hurichová a jsem Google certifikovaný trenér pro online security a safety. Dnes vám poradím o tom, co to vůbec znamená online reputace a jak tomu porozumět. Také si řekneme, jak mít online reputaci pod kontrolou a více si řekneme i něco o zabezpečení online reputace. Na začátek vás chci ale poprosit, zkuste si schválně pro sebe říct, jak vystupujete na internetu. Co vám může k tomu možná pomoci, tak zkuste si zadat vaše jméno do vyhledávače, ať už je to Google Chrome nebo jakýkoliv jiný. A možná by mě i zajímalo, co se schválně o sobě dozvíte. Pro některé z vás by to mohlo být i překvapující, že jste si třeba nikdy negooglili vaše jméno. Tak se schválně podívejte, co o vás internet píše. Právě to, co o vás internet píše, tak tomu se říká digitální otisk. Protože to nemusí ještě znamenat úplně to, že byste chtěli, abyste takhle byli vidět před všemi ostatními. Digitální otisk je totiž veškerá informace, nebo veškeré informace, které si o vás lidé mohou najít na internetu. Je to včetně vašeho působení na sociálních sítích, všechny vašich příspěvků, které jste sdíleli veřejně, ve kterých jste označeni, a vaše veškerá online aktivita. Naopak osobní značka, tak to jsou informace, které opravdu chcete o sobě sdílet, chcete, aby lidé mohli najít a které vás prezentují před ostatními. Takže je máte mnohem více ještě pod kontrolou. Samozřejmě v rámci tohoto webináře by to mělo být tak, že byste měli i ten digitální otisk mít pod kontrolou. Ale jenom pokud se rozlišujeme tyto dva pojmy, tak osobní značka je opravdu ta, která vás definuje na internetu a kterou vy sami si spravujete hlavně tak, aby vypadala, jak chcete vy. Pokud se bavíme o osobní značce, tak tady jsem vám dala příklady, například zpěvačky Evy Farné. Vidíte tady screenshoty z jejich sociálních sítí, lépe řečeno z Instagramu, a potom z jejího webu, kde má například i video na YouTube. Takže tady opravdu to jsou její osobní sociální sítě a webové stránky, které si ona, lépe řečeno její tým, spravuje a má tam to, co chce, aby lidé viděli. Jako další příklad osobní značky, tak jsem vám tady dala třeba YouTube kanál modelky, influencerky, známé celebrity, bych už dala říct, Jitky Nováčkové, která má svůj YouTube kanál. A vlastně vidíte i na její úvodní fotce, že ji můžete najít na sociálních sítích jako Instagram, dokonce má i TikTok, což je taková nová sociální síť, kde se lidé prezentují pomocí videí. A můžete se i díky tomu, jak se prezentuje už tady, dozvědět asi o ní, že je modelka, že vyhrála Social Awards, že byla i na titulce časopisu Dieta. Takže už jenom to, jak se ona zobrazuje tady, si můžete trošku z toho vypozorovat, co od této osoby můžete očekávat, lépe řečeno, jak ona se prezentuje v internetovém prostoru. Budeme tady mluvit na tomto webináři hodně o sociálních sítích, protože ty vám mohou pomoci právě k té osobní reputaci a k tomu, jak jste na internetu vidět. Něco jiného je, pokud chcete tvořit vaší osobní značku, tak k tomu většinou se právě využívají sociální sítě, jako je Instagram, Twitter, Facebook nebo YouTube. Pokud se bavíme o osobní nebo firemní značce, o tom, jak vystupuje například vaše firma nebo jak vy chcete pro firmy vystupovat, tak to jsou sociální sítě, jako je například LinkedIn nebo německá profesionální síť Xing, kde se vyloženě sdílejí věci z vašeho profesního života, z vaší kariéry. Uděláme si tady takový kvíz, lépe řečeno bych vás poprosila, abyste se zkusili sami určit, kde byste publikovali následující obsah. Za prvé oznámení o zasnoubení, za druhé nová práce, za třetí fotka domácího zvířete a za čtvrté názor na politické dění. Nechám vám chvilku času a zkuste si určit pomocí ikonek v sociálních sítích na pravé části, kam byste tyto oznámení nebo informace publikovali. Podíváme se společně. Oznámení o zasnoubení, tak určitě dává smysl, že byste použili více své osobní sociální sítě nebo sociální sítě, na kterých
se hodí publikovat osobní obsah, takže máme tady Instagram, Facebook a Twitter. Nová práce, tak to je více ta kariérní oblast, to znamená, že bych doporučovala dát to spíše na LinkedIn nebo sociální síť Xing. Fotka domácího zvířete, tak určitě to je událost nebo věc, která se hodí zejména na Instagram, protože ten je hodně o fotkách, je to sociální síť fotek, nebo Facebook. Názor na politické dění, tak to většinou patří na Twitter, jelikož Twitter je sociální síť, kde se můžete hodně dozvědět různých názory od politiků nebo i od novinářů. Chodí tam hodně i novináři pro informace aktuální, že můžete tam například vidět nějaké vyjádření aktuální pro situaci, jak se k ní vyjádřil, dejme tomu, i americký prezident, nebo jak na to reagoval ministr zahraničí a tak dále. Co je dobré si pamatovat, tak internet nezapomíná. Proto určitě raději dvakrát přemýšlejte, co publikujete, než to opravdu publikujete. A je dobré taky asi říct, že většinu vašich veřejných příspěvků mohou vidět i lidé, kteří vlastně, o kterých nechcete, aby věděli nějaké informace, které sdílíte nebo které jste prožili. Nezapomeňte, že to může vidět například i váš zaměstnavatel, nebo když si žádáte o pohovor na novou pracovní pozici, tak dneska už je celkem dost běžné, že si HR lidi nejdřív projedou internet, aby si našli více informací o vás, jaký opravdu jste. Když kliknete na odeslat, tak jak jsem říkala, před sdílením přemýšlejte, kdo obsah uvidí, jestli opravdu chcete tyhle informace sdílet. Dejte pozor na veřejné sdílení fotek a videí. Určitě je dobré, abyste si ověřili informace, které sdílíte, pokud sdílíte nějaké články, jestli jsou pravdivé, jestli jsou z ověřeného zdroje. Bylo by dobré, abyste publikovali vlastní názory způsobem, který je vyvážený a férový a za kterým si stojíte, protože pokud byste se dostali potom do nějakého střetu zájmu, do nějaké diskuze, tak abyste vždy věděli, že to, co jste napsali, tak zatím si stojíte a nepotřebujete najednou ten příspěvek třeba i mazat, nebo byste na něj neměli názor. Pokud je váš účet na sociální síti veřejný a viditelný, tak to je zmiňovaná věc. Opravdu si rozmyslete, jestli to chcete sdílet, protože potom je hloupé, kdybyste to chtěli mazat. A dejte si opravdu pozor, abyste nezdíleli příliš mnoho detailů o vašem osobním životě, protože by to mohlo být nebezpečné. Správné nastavení účtu na sociálních sítích. Tak věci, které je dobré si ohlídat, je opravdu to, co sdílíte a s kým. Takže určitě na každé vaší sociální síti by bylo dobré, abyste si zkontrolovali, jestli máte soukromý nebo veřejný účet. Jde to jak u Google Photos, tak například vlastně u všech sociálních sítí, takže Twitter, Facebook. Opravdu doporučuji, abyste si před každým publikováním vašeho příspěvku zkontrolovali, s kým to sdílíte. Co dělá Facebook, tak on vždycky si bere to nastavení poslední, který jste udělali během vašeho postování příspěvku. To znamená, že já někdy si musím opravdu hlídat, protože na svém Facebooku třeba i zveřejňu nějaké informace, protože to dávám všem, že se to může dohledat každý. Ale potom samozřejmě, když tam budu publikovat fotku z výletu s mýma kamarády, tak nechci, aby to viděli lidi, které nemám přidané v přátelích, takže vždycky si to samozřejmě zkontroluju, že to můžou vidět pouze přátelé. Takový seznam věcí k kontrole je určitě, když něco sdílíte, tak si řekněte sami, jestli jste na této platformě, letos už kontrolovali nastavení ochrany soukromí, se to někdy může měnit a vlastně ten systém po vás vyžaduje v nějakém malém řádku, zkontrolujte si, jestli souhlasíte s našimi novými podmínkami sdílení o soukromí, ale samozřejmě kolikrát to můžete přehlídnout, takže si udělejte takovou hygienu vaší osobní soukromí, abyste si vlastně zkontrolovali zabezpečení, tak vždycky třeba jednou za rok opravdu si projet ty osobní nastavení. Jestli je váš profil na sociální síti veřejný nebo soukromý, můžete to měnit na různých sociálních sítích, takže když si tohle jenom zkontrolujte. Pokud je soukromý, tak důvěřuji lidem, kteří mě sledují.
mám tam lidi vlastně jenom, které chci, protože někdy se taky může stát, že se vás můžou přidat lidi, který neznáte a najednou to odkliknete a nepamatujete si, že tam máte i některé lidi, které prostě nechcete, aby viděli vaše osobní fotky, takže to určitě se taky zkontrolujte jednou za pár měsíců. Dávajte si pozor na to, jestli někoho nemůžete urazit vašima příspěvkama. A samozřejmě, jak jsem zmiňovala, je dobré si zvážit, že to, co sdílíte, tak jste OK pro to, kdyby to viděl, dejme tomu, váš budoucí zaměstnavatel. Určitě nezdílejte žádné osobní informace, jako například adresa. Je důležité si říct, že ne vše je růžové. Takže i když vybudujete na své sociální síti a celkově na internetu nějakou vaši osobní značku, tak existují tady samozřejmě i lidé, nějaké entity, které vždycky vás mohou nějakým způsobem urážet, podrazit a vyprovokovat. Tak je důležité si říct, že na tyto situace je nejlepší reagovat nějakým způsobem empaticky, nenechat se vyprovokovat. Není vždycky nutné mít poslední slovo a zároveň je to vaše osobní, je to váš prostor, nemusí být vždycky osobní, ale je to váš prostor v rámci toho, že to je vaše sociální síť, vy se tam dáváte vaše informace, vaše názory, takže pokud se vám ve finále někdo nelíbí, kdo vás tam otravuje, tak vždycky ho můžete zablokovat. Určitě je taky dobré, že pokud si uvědomíte, že jste nějakým vaším příspěvkem udělali chybu, tak to třeba i přiznat. Nejenom hnedka mazat nějaké věci. Uvědomte si také, kdy už jde více do tuhého, lépe řečeno, kdy už to přestává být opravdu legrace a nemusí to být už ani na hraně zákona, protože někteří lidé jsou opravdu na internetu zlí. A tomu se říká trolling, když začínou na vás útočit a jdeme tomu vám i přes internet vyhrožovat. Takže tam určitě je dobré se klidně obrátit na policii a začít řešit to, že nechcete být vystaveni takovému nátlaku. Tady vidíte dvě situace, kdy na straně vlastně pro mě pravé, tak z pohledu diváka, tak máte tady příspěvky, kdy se opravdu navážely v rámci aféry Gamergate, do dívky, která vlastně byla známá v gamingové komunitě, chodili s nějakým gamerem a lidi začali vlastně nadávat na kvůli tomu, co se stalo v jejich osobním životě a kvůli nějakým jejich názorům. Vedlo to opravdu až k psychickému zneužívání a násilí psychickému pro tuto osobu. Mám tady pro vás další interaktivní úkol. Poprosím vás, abyste si vyzkoušeli, nebo aspoň rozmysleli, jak byste odpověděli, když vám představím následující situaci. Publikovali jste článek o tom, kde se ve vašem městě necháte nejlépe ostříhat. A teď si představte situaci, že o chvilku později vám někdo dá na tento příspěvek odpověď ve formě takové elitářské doporučení, kdo si tenhle podnik může dovolit. Tak, a teďka je na vás, abyste si sami řekli pro sebe, jak byste na takovýhle příspěvek, lépe řečeno komentář pod vaším příspěvkem, odpověděli. Určitě je dobré nebýt úplně agresivní. Já vždycky říkám, že ta nejlepší odpověď je říct dobře, děkuji za názor a nepouštět se vyloženě do nějaké debaty agresivní, protože se tím moc nepomůžete a naopak toho člověka přiživíte a on bude rád, že může s někým po sociálních sítích argumentovat. Takže u tohohle je dobré buď nereagovat, nebo odpovědět tak, abyste nevyvolávali další diskuzi, přičeno hádku nebo kontroverzní názor. Pokud máte opravdu už nevyžádanou pozornost a nežádoucí pozornost pro vás, tak vždy je možnost u jakékoliv sociální sítě reportovat nebo blokovat daného uživatele, pokud vám škodí. Na YouTube tak tady vidíte vlastně, že můžete opravdu zablokovat uživatele nebo nareportovat
A u Facebooku to samé. Můžete blokovat uživatele, který vám posílá nevyžádané zprávy nebo vám neustále něco komentuje negativním způsobem. Co dělat, když se vše pokazí? Tak i tady je samozřejmě řešení. Je dobré si pamatovat, že pokud prostě vás najednou nebaví sociální sítě, pokud vás nebaví budování té online reputace, tak vždycky je možnost ty sociální sítě smazat a začít vlastně od znova. Tohle není ojedinělý příklad, kdy například i celebrity si smazali sociální sítě a potom vlastně začali od začátku. Samozřejmě byly i další případy trošku odlišné od toho, že kvůli tomu, že se kolikrát i třeba celebrity, influenceri přihlásili na veřejnou Wi-Fi, tak se jim tam někdo naboural a smazal jim celý ten účet. A to jsme teďka trošku u jiné kapitoly. Každopádně chci tady říct, že pokud by vás nebavilo být už na sociálních sítích nebo mít takovou online reputaci, jaká je, tak kdy je možnost všechno, veškerý data o vás zrušit, zažádat i třeba o vymazání. Samozřejmě to, že vy zrušíte si vaše sociální sítě a vaše webové stránky, kterým vy máte přístup, tak je jedna věc, ale pořád jsou lidi, kteří si mohli udělat nějaké záznamy o vás, když jste ještě byli online, nebo o vás můžou šířit nějaké nepravdy nebo nehezké věci. Tak na to existuje služba Google Alerts, kde vy, když si ji vyhledáte a půjdete do ní, tak si můžete nastavit nějaká upozornění, dejme tomu, že dáte svoje jméno na webu a můžete dát, že chcete posílat upozornění, kdykoliv se objeví na webu toto spojení. Takže třeba vaše jméno, tady konkrétně Ashton John. Na koho se obrátit v případě potíží v Česku? Je dobré vědět, že u nás jsou organizace, které bojují s online šikanou, které bojují s kyberšikanou, i s takovými případy, jako je sexting a další zneužívání na internetu. Takže například tady máme vlastně organizaci Buď safe online, O2 chytrou školu, nebo Julie's a Jim. Tyto organizace vám vždy poradí, co dělat v konkrétní situaci, takže určitě doporučuji si je třeba přidat na sociálních sítích, nebo když si je vyhledáte na Google, tak tam budou mít například i kontakt, jak se poradit o něčem, co vás zrovna třeba trápí nebo co byste chtěli vědět. To samé i na Slovensku se můžete obrátit v případě potíží na organizace, jako je zodpovědně.sk, Národné centrum kybernetické bezpečnosti SKCERT a kyberšikanovaně.sk. Co si z tohoto webináře odnést, tak buďte připraveni, sdílejte informace se správným publikem, když si ověřte, jestli sdílíte veřejně nebo soukromně. Nenechte se nachytat, to znamená, zkuste být i trpěliví, když je to samozřejmě někdy těžké. A nahlašujte nějaký trolling nebo podvody lidí, kteří jsou hodně už negativní nebo i nepříjemní a omezuje vám to vaší osobní svobodu. A počítejte a zabezpečení. Nikdy nezveřejňujte příliš mnoho vašich osobních údajů, nikam nepište vaši adresu a udělejte si takovou vaši hygienu roční, bych řekla, nebo aspoň půlroční, vždycky zkontrolujte vaše sociální sítě, webové stránky, jestli jsou a jestli chcete sdílet opravdu ty informace, které sdílíte s těmi dotyčnými lidmi, které tam máte, nebo například i s veřejností, nebo jestli si to rozmyslíte a dejme tomu chcete tohle období zrovna mít opravdu uzavřené vaše sociální sítě pouze pro lidi, o kterých víte, že těm tu informaci chcete poskytnout. Tohle je z tohoto webináře vše. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího webináře. Hezký den!